Matěj Jarůšek. Další šance mladoboleslavských rozhodnout. Jarůšek dává gól. Jarůšek to provedl náramně a Mladá Boleslav vítězí v Kladně 3-2 po samostatných nájezdech. Mladá Boleslav se tedy zlepšuje na 6 bodů v tabulce baráže. Hokejovou extraligu Kladno získalo svůj první za remízu v základní hrací době, ale je zatím jeden jediný osamocený po 4 kolech. Takže tohle je pro kladenské další velká nepříjemnost v tom boji o záchranu v extralize. Naopak Mladá Boleslav